Takže okamžitě po závěrečném jízdu Dan Vod, Dané, výhra na tempu, první pocity. Pocity skvělý, jsem strašně rád, protože jsme měli tempu co vracet z podzima, kdy si myslím, že jsme neprohráli úplně spravedlivě, protože jsme nebyli horší mužstvo a myslím si, že tempo odehrál s váma velmi dobrý zápas, měli milion standardek, my jsme to až najednou zvládli uskákat všechno, ale dotáhli jsme do vítězního konce, což bylo asi strašně důležitý. Co rozhodlo tenhle ten zápas? Bylo to vyrovnaný utkání? Jo, zápas byl vyrovnaný v poli, možná jsme i záměrně nechali tempo trošku hrát, než jsme normálně zvyklí, že jsme opravdu nechtěli dostat góly. A říkám, že na jednu situaci to povedlo, uskákali jsme všechny standardní situace a spolehli jsme se, že něco udělali z těch našich rychlých breaků, tentokrát my, což výborný vstup, skvělý gól, pak před druhým gólem faul a rozhodně výhodovali jsme druhý gól, malinko se zkomplikovalo 2-1 a už jsme měli i potom dvě, tři další breakové situace, které jsme mohli vyřešit, aby se to pojistili a zodpovědný výkon od Čech, pochvala. Co to znamená pro vývoj v tabulce? My jsme si říkali, udělali lehký polštářek. Jo, tak dostali jsme se, jestli nepletu, na stejnou jakoby bodovou pozici nebo bodový náskok na tempo, jako byl po podzimu, což je dobrý, protože oni měli skvělý vstup do jara, my jsme měli pomalejší. A takže jsme se vrátili, jsme byli a máme tam polštář, přesně jak jsi říkal, a to je důležité, budeme v klidu moc pracovat dál a samozřejmě naším cílem je to druhé místo udržet, ideálně už dopředu, aby nebyly nervy až do konce. Tady moc děkujeme. Já taky děkuji. Díky.